Takže nedávno jsem narazil na týpka, který se jmenuje Brandon Sanderson a učí psaní na nějaký škole, zároveň vydal celkem slušnou řádku populárních fantasy knížek a má velice zajímavý názory na magii ve filmech, knihách a pravděpodobně i videohrách a tak dál, přestože tyhle ty problémy se videoher asi netýkají, pokud se nejedná o NPCčka, takže to háda můžeme vypustit. Každopádně Brandon vytvořil něco jako pravidla magie. A docela s překvapením jsem zjistil, že v podstatě jsem nespokojený se všema magickýma systémama v knihách a filmech, který tak nějak nedodržují tyhle ty pravidla. Čili mě napadlo, že bych prostě mohl o nich udělat video. Možná, že komukoliv z vás, kdo bude chtít jednoho dne napsat nějakou knihu nebo nevím co, tak to třeba pomůže. A zároveň možná díky tomu porozumíte, proč vám magie v některých filmech připadá nebo knížkách připadá lepší než jinde. Takže první z těch pravidel, a já to radši přeložím z Wikipedie takhle napřímo, než abych to parafrázoval, protože jsou formulovaný celkem přesně, tak abych to nesprznil úplně moc. Autorova schopnost vyřešit konflikt magií je přímo úměrná tomu, jak dobře čtenář dané magii rozumí. To mi přijde jako velice, ale velice dobrý pravidlo a jako příklad bych tady chtěl vzít dva světy. Harryho Pottera a Pána prstenů. Takže v Pánovi prstenů snad nikdo nekritizuje, jak je tam používaná magie, přestože nevíme skoro nic o tom, jak funguje. A je to právě kvůli tomu, že magie v Pánovi prstenů řeší jenom minimum závažných konfliktů. Což je zajímavý. Naproti tomu ku příkladu Harry Potter, kterýho spoustu lidí kritizuje, nebo jako slyšel jsem na sociálních sítích a různých YouTube videí, a upřímně mě samotnému často připadá jako divný, jako a proč nepoužijou tohle z toho kouzlo a tak dál, tak dál. Takže v Harry Potterovi se řeší vlastně všechny konflikty s pomocí magie a ta magie je dost špatně definovaná, nebo já jako čtenář všech knížek si tak úplně nepřipadám, že bych jí pořádně rozuměl. A já vím, že pořád dokola seru na Harryho Pottera poslední dobou, nebo už celkem dlouho, ale nebojte, video o tom, proč je absolutně skvělej, bude zanedlouho, jo? Takže magie v Harry Potterovi, zkrátka nevíme, jestli uživatelé tam mají nějakou mana energii, jestli se unaví po nějakým počtu kouzel, anebo ne. Nevíme, jaký jsou přesný limity téhle magie, protože máme tu přeměňování a někdo proměňuje hrneček na nějaký zvíře, takže stane se z toho zvířete, jako to zvíře, jako magie umí tvořit život teda v podstatě ve světě Harryho Pottera. A zároveň, když změním zvíře na nějaký jako hrnek nebo něco podobného, zabije ho to, musím rozbít hrnek, aby ho to zabilo a tak dále. Možná, že tyhle ty věci jsou zodpovězeny někde na Wikipedii, ale v těch knížkách to rozhodně nepůsobí jako dobře vysvětlený magický systém, ale řeší se s ním každý problém a díky tomu jsem měl prostě občas trošku potíže chápat konání našich hrdinů a říkal jsem si, prostě tejhle ten lektvar, jako vážně, Bradavice jsou nejlíp chráněná škola, ale za použití mnoholičního lektvaru, který umí namíchat druhák, se tam dokáže vetřít smrtjet, to není až tak bezpečný a tak dál a tak dál. Nebo když máme ohnivý pohár, že ano, tak prostě všichni říkají, že hry musí soutěžit, že prostě je to to, ale je to jenom kvůli tradici, nebo je pohár nějakým způsobem opravdu magicky ošetřený a je nutný zrušit celou soutěž nebo něco podobného, aby nemusel soutěžit. Nikdo neví. Zatímco v Pánovi prstenů rozumíme magii ještě mnohem méně než v Harry Potterovi, ale skoro žádný problémy tam neřeší. Prostě ano, Gandalf jednu chvíli zavolá orla, ale to víme. Víme, že Gandalf umí mluvit se zvířatama, takže dejme tomu, ve filmu ho vidíme, jak prostě tady zabrouká něco motýlovi, ten zavolá orla. A protože Saruman je trubka, nechal ho na obří věži nahoře, kde je úplně skvělý přístup ze vzduchu, tak je to v pohodě a Gandalf si může toho orla v klídečku zavolat. Žádný problém. A ano, máme tady jeden naprosto jasný problém, proč Orel nemůže vzít prsten a donést ho na horu osudu i s Frodem nebo bez Froda, nebo je to jedno. Ale upřímně, to se podle mě dá vyřešit bez nějaký velký mentální gymnastiky, protože prostě si řeknete, hele, všude jsou tam skřeti, je to přímo Sauronovo území, jako
vážně by na té hoře neměl žádný lučišníky, nic, nikoho, a jakmile by sundali orla, tak by měli ten prsten přímo prostě ve svých spárech, takže tahle ta taktika je taková jako dost riskantní, přestože samozřejmě je to takový ten risk reward, že? Nebo prostě odměna a risk jsou přímo vyvážený v podstatě, že je to opravdu velký risk a opravdu velká odměna, kdyby to náhodou vyšlo, ale strategie, kterou zvolili, nakonec fungovala a prostě přišlo mi, že tam ten risk byl podstatně menší a ta odměna v zásadě stejná, i když teda musel kvůli tomu padnout pár měst, takže zkrátka chápu, že se rozhodli ty orly nepoužít. A vím, že Gandalf tam, speciálně ve filmech Gandalf udělá jako víc věcí, který prostě tak úplně neseděj, zatímco v knihách je to vysvětlený líp, ale magii nerozumím a podle mě ten systém funguje velice dobře. A vím, že jsem četl nějakou knížku, ve který prostě týpek měl nějakou schopnost se teleportovat a v podstatě celá první kapitola byla věnovaná jakoby takovýmu porozumění prostě, aby my jako čtenáři jsme přesně chápali, jak daleko a proč se může teleportovat za zdi nebo tak podobně, takže tyhle ty dobře definované schopnosti jsou obvykle v komiksech a anime mi přijde, že taky dělá hodně dobrou práci tady v tom a tam taky. V komiksech i v anime se obvykle pomocí schopností daného člověka řešejí úplně všechny problémy, ale úplně všechny. Ale vzhledem k tomu, že ty schopnosti jsou opravdu přehnaně jasně definovaný, tak s tím já jako čtenář nikdy nemám ani ten sebemenší problém. A tadyhle máme druhé pravidlo pro čtenáře, že limitace magického systému jsou mnohem zajímavější než jeho schopnosti, nebo to, co magie neumí, je zajímavější než to, co umí. A tohle je podle mě taková jako takový detail, taková jako už blbost celkově. To první pravidlo mi přijde opravdu zásadní a tohle mi přijde už opravdu spíš jako pro ty spisovatele, ale třeba Superman, že jo, má slabost proti magii, kryptonitu, neumí vidět skrz olovo a podobné věci. A skoro každý si zapamatoval aspoň ten kryptonit, teda nevím, jestli hodně lidí ví o tom, že Superman je slabý proti kontrole mysli nebo proti magii a podobným věcem. Nicméně dost lidí, co prostě slyší ty slabosti, si je zapamatuje a je to úplně zajímavý, takže by se dal porazit takhle a takhle a takhle. Prostě člověk potom může brát ty schopnosti jako takovej, jako hádanku, která se dá nějakým způsobem vyřešit. Existují nástroje, se kterými se dají ty schopnosti porazit a je zajímavý sledovat, jak se je různý nepřátelé našich hrdinů pokusí využít, a nebo když se jedná o naše hrdiny, tak jak se pokusí využít slabiny v těch nepřátelských prostě schopnostech, aby je dokázali porazit a jak zjistí, jaký slabiny jejich nepřátelé mají a tak dále, tak dále. Čili myslím si, že tohle je opět zkrátka pravda, že slabiny jsou pro čtenáře nebo diváka výrazně zajímavější než jenom schopnosti. A následně tu máme třetí pravidlo, který je: rozšiřte to, co už máte, než přidáte něco nového. Což je podle mě taky docela hodně dobrá věc, když zkrátka máme milion schopností, ale nejsou pořádně promyšlený a prokombinovaný, tak to zkrátka nemá takovej efekt. Já kvůli tomuhle z tomu měl hrozně rád Naruta, protože on prostě má opravdu málo schopností v tom anime, ale využívá je chytrým způsobem, kombinuje je dohromady a přestože se třeba nenaučí nic novýho, tak je hrozná zábava sledovat, jak naloží s tím, co umí a jak to vylepší s pomocí nějakého dalšího jutsu, který umí, takže prostě udělá stínový klonový jutsu a teďkon má ten svůj Rasengan, že jo, a pošle tam tyhle dva klony jsou prostě tyhle jako návnada a on na něj vyrazí zezadu a blá, prostě je jich tam milion, takže je vždycky otázka, takže který Naruto teď bude ten pravý, kde se schoval a jak přesně využije nově teďkon tu svoji schopnost, že jo, a tam mi přijde opět, že
Anime v tomhle tom bývá často hodně dobrý, že jdou fakt do hloubky s každou novou schopností, protože jí už umějí nakreslit a mají na to nějaký ty základní prostě návrhy, takže jim se finančně vyplatí využívat co nejdýle jenom jednu schopnost, ale zároveň nechtějí diváka nudit, čili se jim vyplatí jakoby prohloubit tu schopnost, dát jí nějaký nový rozměr, přijít na nějaký extra využití, kvůli kterým ale nebudou muset kreslit nic z brusu novýho a budou moct vycházet z toho, co už mají. Takže to se mi prostě taky líbí a vím, že kvůli spoustě věcí jsem se nebo kvůli tadyhle z tomu jsem se na spoustu věcí díval, protože mě opravdu zajímalo, jakou další vrstvu ještě můžou tyhle ty schopnosti mít. A jo, no, prostě musím dát Brandonovi za pravdu. Na mě minimálně tohle z toho hrozně funguje. Upřímně, opravdu by mě zajímalo, když se vy zamyslíte nad věcma, na který koukáte. Fungují na vás taky tyhle ty pravidla? Zajímá vás víc, jaký mají schopnosti slabosti? Zajímá vás víc prostě znát jednu konkrétní věc do větších detailů? Nebo jste rádi, když je tam prostě úplně přehršel schopností a pořádně nevíte, co která dělá, ale prostě furt to zajímavě bliká? Ne, prostě hodně schopností. Chápu, má to něco do sebe určitě. Minimálně některý lidi to určitě oslovuje víc. A tak, no, dejte mi vědět v komentářích, jsem na to opravdu zvědavej. A taky by mě obecně zajímalo, jestli máte spíš rádi, když magický systém je hodně vysvětlený a řeší se s ním hodně problémů, anebo když je to taková ta tajemná síla v pozadí, která jenom tak občas vystoupí a vyřeší nějaký problém, ale pořádně ji nerozumíte. Ale mně přijde, že teda ten druhý způsob hodně svádí autory k takovému tomu Deus Ex Machina, tady se objeví týpek a všechny zachrání vždycky, když je to potřeba, a tak nějak jsem se zapsal v tom ději do kouta a nevěděl jsem, jak jinak to vyřešit, no. OK, fuck this shit, díky za sledování, díky MVP patronům, můžete dát komentář, like, dislike, odběr, koupit si něco přes affiliate linky, stát se novým patronem, abych vám taky mohl děkovat a tak dál, někdy příště.